Takže a hleděl si tam u tohle streamečku a po delší době tady máme další stream. Ty vole, já jsem se lekl. Jako kráva, jak mi se to začalo mluvit. Takže já vás teda vítám u tohle streamu a dneska si zajedeme zase omsičkem do Nikovnice. A po delší době, protože jsem měl menší zarachla, takže jdeme na to. Já tady jenom počkám, až se mi to dočte. Ještě přepnem, tak, už máme, dobrý. To ještě rychle přepnu zpátky. Jestli mi to něco udělá. Tak, momentíček. Tak, zkusím to přepnout zpátky zase, dobré. By to mělo jít v pohodě. Tak. Máme tady teda takovýhle bus. Co nevím, jak se s ním pojede, ale doufám, že dobře. Tak, je to teda Icarus 250-53. 59, sorry. Tak jo. Můžeme, myslím, do něho jít už dovnitř. Zapneme si tady elektriku, jestli to přesně startuje. Tady ne. To je ruční brzda. Buff. Jedeme, Kačo, jedeme. Jo, jo, jedeme, no. Jo, tady se zapíná elektrika. Tak, dáme se pryč ten. Tak. Nastartujeme. Za trošičku asi stlumím, protože to řve strašně. Mi do uší. Kubo. No. Utíkej dolů pro ten mixer. Jo, dobře. Tak vy to ještě chvilku. Díky, jo. Jsem zpátky. Jede stromeček. Tere. Tyjo, já jsem nechal nastartováno. Kurně, doufám, že... Tyjo. Ty krása, počkej, jestli tam něco zařadím. Dobré, tak nic dobré, nic nebudu řadit. Tak, tady se podíváme na něco.
Světla asi. Vůbec nevím, co jsem tam poklikala, ta jedna. Tak, asi špadem, když si vyzkouším dveře. Dobré, hydraulika dveří funguje. Takže to je v pohodě. Tak se tady otočíme. Tak, super. Tengi, hele, čau, Tengi, vítám tě na streamu. Jdeme, vole, hele, dneska, ne, když tak zítra. Počkej, se tady zapíšu ještě celkový stav kilometrů. Jestli to tu někde je napsané. Jo, tady celkový stav kilometrů. Počkej, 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 kilometry. To máme celkový stav kilometrů. Takže 3, 8, 9, 1, 60, 1, 60, tak super. Tak a uvidíme, co bude pak večer. Si to jsem si koupil dneska v obchodě knihu jíst, tak doufám, že to bude v pohodě. Že se mi nic nestane. Ale autobus už přijel, super. Já doufám, že nám uhne. Jako to by nebylo moc příjemné, kdyby nám neuhnul. Výprodej dveří. Tak, snad už to pojede. Možná ještě vypnu to Smooth Vision. Tak. Tak si nastavíme linku, takže 154, 1. Tak, bereme to naopak. Moravské Branice tady, OK. 154, Dolní Konice, Masaryk a náměstí. Tak asi nemáme ho v koce, takže to nebudu asi moc řešit. Tak. Takže nastartujeme. Jo, uhnul mi, super. A proč mi človíčce nechtějí nastupovat, to mi řekněte. Dolní Kounice. Tak pojďte, nastupujte, ne? Jo, už nastupuju, super. Tak pojďte, nastupujte. Ne? Tak nic, tak čau. Tak nic, tak čau. A výprodej gumáku. Tak snad to běží všechno v pohodě. A neseká se to. To bych byl velice nerad, kdyby se to sekalo. Snad ne. Tak, jedeme dolů. Bože, mě hrabe. Hele, Míšo, nehrabe ti. To můžu říct, nehrabe.
Tak. Trošku zvýšíme otáčky. Super. Takže když napíšu gumák, tak je to normální. Hele, jo, je to normální. Ne, že se mi to neseklo teďka. Mně se to vážně seklo. Lidičky, ne. To nemyslíte vážně toto. Bože můj. Mně se to vážně seklo. To je v zadnici. Kurník šopa. Gumák na stromečku. Pošleš ten bus potom, plus? Jo, jo. Akorát nevím, jestli ho najdu, protože k němu byly i fonty a já ty fonty nemám, jak kdyby, jak z toho vyndat. Takže nevím, jestli to najdu. Uvidíme, no. Doufám, že to startuje. Jo, dobré, už to startuje, super. Ten Gia gumák nechceš? A tak, dolní kounice, super. Start. No, snad to půjde, no. Uvidíme. Tak. Co to je všechno OK? Rozdáváme stromečky a gumáky. To nevím, jak by dopadlo, kdyby se rozdávali stromečky a gumáky. Tak. Česky by to dopadlo. Česky by to dopadlo, no, to by dopadlo, to mi věř. Ale vy už mě zase trolíte, proč tam jsou 3 dislajky? Dejte tam ty lajky. Hello, I'm new. How are you? I'm fine, thank you. Prosím tě, nedělej už to angličtinu, díky. Pro mě to velice obtížný předmět. Tak, rychle si to doděláme. Tak zapíšeme si to zase. Očko si tu napíšeme. O 13.10.18. Trp sm. Polnočka dol. Kou. No. Tak, moment. 215 nebo 512. I'm loser. Ne. Jdeš volat? Ale ne. 512. Ne, ne, to taky nebudu vyplňovat, to taky ne.
To ne. To nebudu počítat. Já musím se podívat na takový zůstatek kilometrů větých. Tak snad to už bude dobrý. Jo. Ty už můžeš na PC, hele, můžu na počítač, takže tak. Ještě přepnu takhle, ať to se teďka začne sekat, jo, začalo se to sekat, super. Tak, celkový stav kilometrů. Celkový stav kilometrů, si zapíšeme si tu rovnu. Tak, celkový stav kilometrů, máme 25 000, 25 000, 275, 275. Tak, super. Zase tady asi otevřu tabulku. Chci mi to trošku vyvětra. A tady zasnu světlo. Odložím si knížku. Tak, co pak si provedl, že jsi měl zaracha? Kradl gumáky? Hele, nekradl jsem gumáky. Jo, až to nefoukáme. Rožnu si v kabině, jestli to půjde teda. Asi ne, to je jedna. Tak, 512, 00. Ne. 512, 00. Tak, rok. 01. Ne, 02. Tak. M512, to je za blbost. 12, dolní konice musí jako náměstí. Tak, už to máme správně. Ještě si vyplňujeme takhle si jízdní řád. 512, 2, dolní konice. Trebou šany, smyčka, dolní kovnice, tak, ok, a máme odjezd, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak, ještě jednu, tak, a teď ještě 19, Tak, teď máme 18, 19, 14. Tak, to už máme nastavené, rožneme si světla. Tak, a už jedem. Snad už to je nafoukané, doufám, že jo. No, snad už to pojede. Hele, asi půjdu s Simta, hele, dík, klidně můžeš. Nikdo tě tu nedrží. Budeš potom s námi volat do psychu? Ano, půjdu. Lidičky, proč nechcete nastoupit? Prosím, nespamuj. Programere, nespamuj. Budu rád za to, když nebudeš spamovat. Čo, já se trošičku popojedu. Tak asi nechci jít, tak čau. Ups. Ne, ale fakt, I'm loser and hater. Ne, nejsi loser ani hater a tohle si o sobě nemyslí. To mám zase něco jinak nastavené, že jo? A já jsem to říkal. A jdem. Ne. Že se to zase neseklo. Vole.
Do prdele. Tak to uděláme jednoduše. No, takže mi to zase spadlo. Super, luxusní ty vole. Na hovno úplně. To prdele už. Tak pojďte hlasovat, kdo chce OMSI. Udělám čáru a kdo bude chtít OMSI, tak napište jedna. Ale já za chvilku přijdu, OK. Až udělám čáru, tak jednička znamená OMSI, já to tu napíšu. Takhle čára, že... Takhle jednička znamená OMSI. OMSI. Dvojka znamená SIMT a trojka znamená Minecraft. A pojďte hlasovat 3, 2, 1, teď. Trojka znamená Minecraft. A pojďte hlasovat 3, 2, 1, teď. Trojka znamená Minecraft. Tak, všichni říkají OMSI, tak půjdeme OMSI. 3. Tak co, Minecraft nebo... Tak, byla... Počka, takže... Jednička Dianka, ten jednička, programer jednička, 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 trojka, trojka. Trojka, tak lidičky, tak se rozmyslete. Já jsem si dlouho najel. Tak jo, tak půjdem simt. Také 300, 100, 300, co to je? Klo. Super, furt mi vyskakuje nějaká chyba. Chybové hlášení, tak já jdu sim. Čili nepíšte. Hele, pojďte hypneme dneska 100 odběratelů, nebo aspoň těch 70. 100 nebo 70, je to úplně jedno. Doufám, že jsem nezapomněl přihlašovací údaje. Ne, dobrý, pamatuj si. Ne, tak ne, nepamatuj. Kurdek! Jo, dobré. Ty nemůžeš říct 1000? Neumím přes 1000. Ani nevím, co to je 1000. Trolejbus, počkej, to jsem měl napsané teda v té knize. Trolejbus. Na Míráku hlavní nádraží. Celkový stav. A tu mám napsané Solaris Trolino 15. Solaris. 15. Tak snad to bude vybrat linku 17, už tu mám předvolenou, známý ráku na hlavní nadraží, vlastní. A vlastní 19.30, 23, takže 27. Tak. Solaris. Prdele, 15. Tak. Enter. Tak, jde se na to. Takže už to tu máme předvolené. Tak, teď tady ještě dopíšu tohle. Jo, to by mělo být. Tohle mám taky poruch. Poruch. Porucha. Hvězdička, tak. Podpis. Tak, taky podpis. Už ji nenapsal jsem to do špatného políčka, že ne? Sakra, to napsal do špatného. Bože, už já neumím psát.
Já protože to další podpíšu. Tak super. Kniha jistě taky, tak super. Už se nám to načítá. Ještě to trvá, ještě to musím tady. Tak. Ty vole. Tak, jsem hned za chvilku zpátky, vydržte chvilinku. A pak nebudeš mít žádnou. Pak za tebou přijdu. Je tu programer? Nevím. Ne, on zahel protestní spánek, jo. Díky, Míšo. Hele, Vladipous, díky se píše s tvrdým i pok. Počkej, tyhle. Je to ten trolejbus, že ne? Teda, že jo? Vole, on to fakt, jo, je, dobrý. Tak, dobře, cvaknem. Tak, ne, ono to zase, no tak to tak necháme, no. Vlastnosti. Tak rychle přecvaknem. Tak, teď si zamícháme můj, to řeknu, jogobela, mysli strawberry banana. Tak, snad to bude dobrý. Tak, už si nastartujeme. Tak, doufám, že to pojede. A už jedem. Už máme zpoždění. Ty vole, ten pohled nějaký opravený, se mi zdá. Tak, jedeme, jedeme, jedeme. Ty jo, já už umím ani řídit. Tak, snad to bude dobrý. A jo, tam nic nejede, super. Takže to vytočíme. Nebude to dobrý. Tak, zastavíme. Tak zamícháme to. Tak zjedeme. Tak zastavíme. A jedem.
Po Simtu půjde Minecraft. Ať máme nějaké oživení. Jo, tady už je to, bezbariérová. Tak, jo, počkej, ještě nemůžu vlastně být. Jsem na to úplně zapomněl, že tu ještě jedna zastávka. Jak napište, co jste měli, nebo teprve budete mít na večeři. Nic, nic jste neměli? Vy jste v ohladu? To ne, ne. Jo, počkej, jsem se spletl, aha. Ne, ne. Tak a jdem. Já chci fyziku. Já ne, já chci spíš dějepis nebo zeměpis. Pondělí píšeme z přírodopisu, my za žravce a ty letouny. A v úterý píšeme zeměpis. Evropu, vodstvo na povrchu. Tak, frčíme s trolejbusem. Měli jsme zadara jedničku v bakaláři. Co? To chci taky.
Tři dopisy z testu jedničku. Aha. Umím. Na večeři budu mít toasty. Mňám, to chci taky. Ale ne, já budu mít zase řízek s tím s bramborovou kaší. Nebo s bramborem možná. Teď přesně nevím. Jo, to se mám nevšiml toho. Já to ještě četl. Můžu jít po streamu s váma volat? Hele, to nezáleží na mě. To jsem si rozhodnu ten, kdo vlastní hovor. Takže zřejmě buď Janka, nebo Miša, nebo Tenky. Tak jej, já tě pustím. Jsem zpět, OK, tenky. Jo, tady mi zase divně najedu sběrače, ne, přes tu výhybku. A už to vidím. Ne, dobré, dneska jeli dobře. Super. Zítra má můj taťka na rozky, hele, tak tomu přeju všechno nejlepší. Že jsem se postavil trošku moc daleko. Cestu moc daleko, se trošku čoutnu, no. Snad neuškodí. Jo. Dneska mi to jaksi nejde, dneska mám nějaké zpoždění. Zvláštní. Hej, lidičky, mám věřit tomu, že dneska je tu 6 lidí, jako really. Tak přes výpku bez proudu, tak šikula jsem. Taky bez proudu. Tak, zabačit. Super. No, zavři. Hele, 8 lidí. Já jezdím až do půlnoci, mám na Fairplane a jezdím polskou mapu 156. A já jsem si zase koupil deníček, záznamy jíst nebo kniha jíst a začal jsem si tam zaznamenávat své detailinky, jak v realitě, prostě je kódování všech možných linek a tedy.
Nebudu říkat, kde jsem si to koupil. Ondra.cz, čau, čau, vítám tě na streamu, nezapomeň zanechat like, odběr a pozdílet mě. Všem kamarádům, kteří mají MHD rádi. Deník na domácí úkoly. Hele, ne, je to deník, taková knížka. A přesně na jejím předu je napsané kniha jíst. Warplan. Vyslov to dobře, Warplan. Ty já to nevytočil zas. Super, dobrý. Ne, já jsem úplně zapomněl, že máme novou verzi. Ty kráso. Ježišmarja, zase heslo. Farplan. Hele, dneska jsem jel taky tuhle linku a samý autobus. Počkej, jak jako samý autobus? Jakože jsi jel autobusem, nebo jak to... Nebo nechápu. Zkusím se napsat trošičku stručněji. Když tak napište, jestli má stream dobrou kvalitu. A stejný trolejbus. Aha! Tak to jo. Tak můžete napsat, jestli má stream dobrou kvalitu. Jo, mravenci jsou stejní. Až moc stejní. Ne mravenci, gumáky. Dnes do... To doplníme do prdele, mám 3 týdny zpoždění, zpravuje se na mapě silnice. Tak, a já zase tady nezvládnu vytočit celý ten. Jako přikl, čus, vítám tě na streamu, nezapomeň zanechat like, odběr a pozdílet všem kamarádům, kteří mají MHD rádi, anebo se taky zajímají o autobusy. Takže tak. Teď mě zase přeskočí sběrači, ne zase na jinou trolej. Evidentně. Tak ne, no. Knitting. A ještě je zjistit serverku Credo. Hlavní nádraží. Upozorňujeme cestující se psem, že pes přepravovaný ve vozidlech MHD musí být opatřen nasazeným náhubkem a vodítkem. Ne, stromečci. Ještě gumák and stromeček family. Tak, nádraží, tak, 47, 45, ok, tak. Gumák je živočich, víš o tom? Hele, což je gumák? Není, gumák není živočich. Co to breptáš za blbosti? Jestli jsem si teďka špatně přehodil, tak mě klepne pepka normálně, ale doslova.
No jako vážně. Tak super, no. A tady už si zastavím. Jo, gumak je živočich. Ty krása. To bylo těsně, ale teď jsem malým zase zůstal stát na tom, na výhybce, to by nebylo moc příjemný. Tak, stavíme, tak. To mi úplně štípou oči. Pojďte to pozdě, ale teď máme co nejvíce a budu velice za to moc rád. A nedávejte tam ty dislikey. Jak budu naštvaný. Pojďte to tam hypnout, pojďte tam dát 1000 odběrů, pojďte na to. Já vám věříš, nebo věřím teda. Já už jsem Simt nehrál, nevím, ani nepamatuji. Pojď už volat, je sranda. A já pak musím jít mamce pomáhat po téhle lince. Jestli mě přidáte do hovoru, tak to později na 80 subs, ale to je vydírání, tady toto. Bohužel, to je vydírání a tohle já, na tohle já nepřistupuju. Bohužel. Jen dislike, jeden večer budeš plakat. Přesně tak, to si já tam vidím dva dislikey, hele. Takže v jeden večer budu dvakrát tolik plakat. Ach jo, kde se to tam vzalo? Super, už jeden. Kráso, ježišmarja. Pardon, jsem měl na zelenou, teda na červenou. Tak, rychle tam dojedem. Tři gumáci jdou řadě za sebou. Nevím, že vypadá bez tak tady, ale to je jedna. No, jsem to věděl. Už startuji Simt. OK. Letengy, prosím tě, jedna otázka. Nevíš, kolik máme na účtě peněz? Kvůli, já jsem si to pověděl přehodit sběrače. Ty vole, jak tam zaparkoval ten osel, fakt. Jako vážně? Mě se nechce stát na zelené, teda na červeném, bože. Ale už tam máme 69. Odběru. Jo, pojďte, jdeme. 69, tak pojďte 80. Já vám věřím, pojďte. Já vám velice věřím.
asi mi hypnete 80 už dneska, nebo 70 aspoň, tak dneska ještě večer udělám stream z Minecraftu. Do ko se nudím, hele, Dianko, to není seznamka. Máš doma papír? Mám doma papír. Proč pak, Míšo, proč pak? Proč mám doma papír? Peněz máme 53 726, ok, díky. A jedem. Já nikoho nechci, nejsem na seznamce. Ty máš doma papíra, já tapíra, co? To je zase nějaké tvoje vymýšlené zvíře, nebo já fakt nevím. Počkej, jak tapíra? To je zase nějaký papír, nebo tapír, nebo papír, jako papír překreslený na tapír, nebo já nevím. To budu muset někde dostat od počítač. Tak, máme zelenou, super. Papír s tapírem. Řekni 20krát kufr, pudr, kufr, pudr, kufr, počkej, kufr, pudr, kufr, pudr, kufr, pudr, počkej, kufr, pudr, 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 to nejde. Rychle, kufr, pudr, kufr, pudr, to nejde. Jo, to jde rychle, ten trolejbus. Ups. Pojďte hepnout 70 těch odběrů a dneska bude ještě stream. Nečekáme. Nečekáme, dneska spěcháme. Tak, nečekáme, dneska velice spěcháme. To je průser. A já to věděl, že mi to spadne, takže... Já se těším do školy, vážně. Ne, cože? Ne, jestli mi budete budit hola, hola, škola, hola, tak vás kurva zabiju. Když mám ten trolejbus nějak nakřivo, se zdá, že jo. Jo, počkej, ahoj, mám pěkný link. To mě nenapadlo. Tak.
Já se tak strašně těším na konec školního roku. A neptejte se proč. Protože vám to pak řeknu. Když se zeptáte proč, tak vám to řeknu. Ne, jestli mě budete budit hola hola škola vola, tak vás kurva zabiju. Já se těším do školy, vážně? Ne, jestli mě budete budit hola hola škola vola, tak vás kurva... Jo, počkej, to je ta. To je vtip, aha. Jo. Počkej, já se těším do školy, vážně? To řekli jakože rodiče. Ne, jestli mě budete budit do školy, hola hola škola vola, tak vás kurva zabiju. To je z TikToku. Aha. Ty kráso, příští zastávka je Jungmannova, super. TikToku, TikTaku. To je z TikToku. Jsi mi spadnou sběrače bez tak ne. Tak pojď, ježiš, krásně nám se to vyšlo. Ta zelená. A dnesky se tady vytočíme. Tak krásně tady. Pojď, babizno. Šeříková. Tak pádíme rychle, pádíme, pádíme, pádíme. A jak budeme nakonečně, tak ukončíme streameček. A pak asi tak za 2 hodinky nebo hoďku bude další streameček, takže si určitě nezapomeňte konzolovat můj kanál. A bude streameček z Minecraftu. Tak, honem, honem, honem. Tak. Tak, jak jsem teda říkal, tak se těším na konec školního roku a neřeknu vám proč. A když se zeptáte, tak vám to samozřejmě řeknu, tak se nezapomeňte zeptat. Ups, to jsem trošku přepísk. To jsem trošičku přepískl, a to se srovná. Jejda, to jsem trošku nedomyslel. To jsem trošičku nedomyslel. Tak, máme to. Ej, to je zajímavé, že ti prostě tak jedna tyčka nahoře, druhá dole. Není špatný, ale nechápu, proč tam nejde. To by mohlo jít přece, ne? Jo, to by šlo. Nejhorší, jo, počkej, tak co, umíš ten tanešek dlouhá noc? Hele, jo, umím. A ukazovat ho rozhodně nebudu. Tak, já teda už tady asi neparkuju moc dobře.
Já jsem nastartuju. Posunu se trošičku. Tak. Ty už se přecvaklo na nos, sakra. Tak, rychle tady zaparkujeme to vozidlo naše. Cuvneme si tady, ještě je strašnou, abych viděl. Tachometr. Tak rychle takto zatáčky to vezmeme. Kosiček. Tak, stačí. Budeš, je to challenge, zapomněl jsi? Ne, ne. Je tak to zajímavé, jako takhle, jako ty katko, tak nic tak. Tak teda, já se s vámi pro tento stream rozloučím a možná dneska ještě bude jeden stream z Minecraftu, takže určitě nezapomeňte přijít, hlídejte si můj kanál a my se spolu uvidíme u dalšího streamu. Takže zatím papa. Hele, volat teďka nemůžu, já teďka musím obalat řízečky, tak zatím. Možná ještě přijdu, možná půjdu, když tak mě přijdete do skupiny. Takže zatím.